dobrý kocůr, nejlepší na světě. Je to prostě dobrý kocůr, modrý frajerky. Jednu zabilo auto, druhou těž, třetí ho nechcela. Felix! Tu je opozemok, tuzí kocur mal s jeho frajerkou, ktorú mu zabilo auto mačata. Kupujeme mu skop jednoty jedlo, ktoré stojí 40 centov na kapsičku. Jedna kapsička, on sa dnes zbláznil. To je polovica z celých hraňajok. Váži 100 gramov. Jedna